A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Igor Orozovič. Igor Orozovič je známý český herec a taky svým způsobem zpěvák, že jo, a skladatel, ale dokonce tady v pořadu už jednou vystoupil, a to když naším hostem byla paní Iva Janžurová, tak vy jste tady zpíval. Je to tak. Protože jste tady vystoupil s tou svou kapelou, nebo sám? S naším orchestrem. Naším orchestrem. S členem. No, a tak je to člen činohry Národního divadla. Jak se cítíte v Národním? No, jako v Národním, krásný, zlatý portály. Jo. No tak je to hromný prostor, že jo? Tam jde jenom o to, že některým hercům to nevyhovuje, že to je velký, některým zase nevyhovuje, že to je taková továrna trošku, tak vy s tím nemáte problém. Tak všude je nějaký problém, že jo? No. Ono i divákům něco nevyhovuje, že jo? Taky, že je to veliký, zase, to je továrna. Takže... Tak počkejte, my tady máme ukázky z nějakých rolí a tam se mě zdá zajímavý, jako jsou to fotky jenom teda, jo. Jo. Ale vy budete vidět, z čeho to je. A... Doufám. No a tak se podíváme. Ano. Tady jste. Jo, já se poznávám. No tak diváci, aby to věděli. Zajímavý je, že tady jste dopůtil a já na to upozorňuji dopředu, bude to mít svůj význam. Jo, to je nějaký výzkum, předpokládám, že jo? Ani to ani výzkum, dáme si další fotku. Jo. To jste vy dopůtila. Uznávám. No, ale tak to role někdy vyžaduje samozřejmě, ale je to náhoda, že zrovna, jako ta figura není špatná, proč ne? Tady jste ale do půtěla. Uznávám. Jo, ne, neuznávám. Pardon, tady jste do půtěla. To je trošku podraz, to je ta samá inscenace. Já vím, tak tady o to, aby jsme to tělo viděli. Inscenace, kde jsem, my jsme to chtěli vidět ze předu i ze zadu, to tělo. Jo, dobrý. Tak jsme to dali. Tady jste teda do půtěla a vy jste spokojený s tím tělem, ale ne? No tak já nevím, co? Já na to nemám názor úplně. Ne, já mám, já bych to nevzal tu roli. Tady jste s Šantalkou zase, tady jste víc než do půl těla, ale prostě ta půlka těla je garantovaná. To je čtvrtě, no, tohle. A ještě máme? No, zase do půl těla, to je zajímavý, ne? Já jsem nenašel zajímavý. Nikdy už žádný odecet tolik fotek do půl těla. Tady taky. Hrál jste někdy v oblečení? Párkrát jsem si to zkusil. No. Podívejte tady. Tady ani nevím, kde jste. No to uprostřed. No já bych mohl být tenhle, ale. Tak to nám stačí, ale je to zajímavý fenomén. Je to zajímavý, asi se na mě domluvili nějak, no. No ne, ale vy sám o sobě říkáte, že jste takový ten herec, co se vyptává. No. Což není špatný, jo, herci se tak někdy vyptávají. Pomalejší, no. Prostě. Ne, pomalejší, ale jsou takový ty zkoumavý herci, že jo. Tam právě jde o to, na co se vyptává ten herec. Třeba jo. Proč mě zase slíkáte? Ne, ale no to ještě je dobrý. No, to je ten typ herců, co řekne režisér, tady si sedneš a on řekne proč. Ale to vy asi nejste. Ale napadlo mě, jestli to nevede k tomu, že jste tak často do půtěla. Protože normální to není v tolika jako, že mi řeknou svlíkni se a mlč. Ne, ale že možná ty vaše diskuze s nima vedou k tomu, že postupně se obnažujete, nebo já nevím, jak se k tomu, no v tolika rolích. Já nevím, no tak buď jsem tak špatný herec, ne, že mě potřebujou jenom jako toho Kena. Anebo jsem tak dobrý, vlastně, protože nepotřebuju kostým a zahraju každou roli. No ne, ale tak já jsem se chtěl zeptat, jestli vy nemáte tušení, jak k tomu dojde. Protože to je hodně inscenací do půl těla. Tak jsem takovej typ prostě, no. Stejně jako vás, kdybyste hrál Dona Haby. Jo, by vás slíkli do toho, do té jiné postavy. Já jsem vás chtěl říct, já jsem ještě nikdy nevystoupil do půl těla. Tak... Ani doma ne. Tak pojďme, nebo... Ne, ale tak já na to... Jako, můžete tady každý večer. Ale nepopírám, že určitou závist chovám k té figuře, ale jsou ještě jiné věci. Jo. Jako jiná závist, nebo... Jiná závist taky, ale jiný hodnoty než tělo. No jasně, no... Já třeba na tom nikdy nelpěl. Já na tom, to ty režiséři na tom lpějí. Právě mě to hrozně mrzí, že pak vypadá, že jsem tam vždycky jenom kvůli tomu, aby mi mohli slíknout. Já doufám, že to tak není, no. A vy cvičíte nějak, nebo... To si mě taky pořád všichni ptají. Jo. No tak ono to vypadá. Je to tam tak... je velký ano, podezření, ano, že cvičíte. Ano. Je to tak. A všichni se mi právě ještě mě podezřívají, když jim říkám, že necvičím, tak já jsem nad tím sám začal přemýšlet, jak aby je to necvičil. Možný. Já jsem sám z toho překvapený. Ale vy to máte bez cvičení, jo? No tak... To může být nějaká porucha. Je to...
Tam máte ty buchty jako... Nebo do toho přiberu jako jednou, což se bojím, protože mám hrozně moc kůže, jsem zjistil na těle. A neopravdu, to je... Igore, promiňte, ne, ale... Já úplně nechci zapředávat do nějakých intimností, ale jako koukněte, já prostě... Já prostě mám strašně moc kůže, takže já mám hrozný takový strach, že jednou až promiňte. To překročí nějaký věk, že se to tam začne jako... Jo, že budete jako baset nebo něco takového. Že, že to tělo na to je připravený právě, že do toho... Jako že nabere, no. No tak to většina chlapských těl má tu rezervu, aby... Takže já takže, ne, ale já necvičím fakt. Nebo tak žiju, tak nějak... Ale snažím. Ten moment, kdy jste dospěl k tomu zjištění, že máte moc kůže, jak se to stalo? To bylo na nějakém večírku. Jo. Jsme tak si ukazovali, co kdo umí. Jo. A vy jste objevil, že máte... Já jsem objevil, že mám hodně kůže. Ale já jsem fakt přemýšlel nad tím, proč teda jako... Že ne, ale já jsem zjistil, že každou činnost dělám hrozně jako za tětě. No, za tětě, no to je znamená, správně. Že já vlastně jsem zjistil, že posiluju v každém momentě. Když si čistím zuby, tak já si je čistím, jako kdybych držel činku prostě. Takhle, nebo, oni vám... Když píšu, tak pak mě bolí tak strašně ruka. Ty třetí už s takovou verbou dělat nebudete, ale... protože oni vám sami dají najevo, že to má nějakou odolnost, ale jinak je to správný přístup. Je to celá správný. No, takže permanentně. Teda druhá pravda je, že do půl těla není zas taková anomálie, hrajou herci nahý a tak dále. Já si myslím, že u toho chlapa to není zas tak jako... Není, jo, ale mě zaujalo, že tolik fotek s váma, myslím si, že tam může být i to, že to přitahuje ty fotografky nebo fotografy. Tak nebo je to marketing prostě, aby přišlo víc lidí, no. No, ale já jsem se tady díval, aby přišlo víc lidí, jo. Nevím. To zkusím. Taky o tom budu uvažovat, že bych dal svoje fotky do půl těla. To bude narváno. Jestli to přitáhne víc lidí, ale nejsem si s tím tak úplně jistý. Ale tady jsem si někde poznamenal, co vy jste říkal, co vaše volnočasové aktivity. Mm-hmm. A to mě zaujala jedna věc. Volnočasové aktivity. Hudba, tak to je, to je ta kapela, no, to je kalembur. To já vám to dám za chvilku. To je knížka o té kapele? No, ne úplně. Ne? Ne úplně, je to vlastně, my nejsme kapela, my jsme jako kabaret. Združení. Združení, tak to zní taky tak. Prostě jsme kabaret, kalembur, takový divadlo. Kabaret. Prostě, normálně divadlo malých forem. A takže tam normálně hrajem i 10 let už, jo. Už právě tady ta knížka nám vyšla, aha, 10 let můj výročí a je to vlastně soubor všech našich textů. Aha, za těch 10 let, co jsme dali dokopy. No tak za 10 let to zase není zase tak tlustý, ale, no, ale tak, je to ale prostě... To počin. Tak tady máte dáreček. Tak děkuju moc krát, děkuju. Tak vidíte, v tom já jsem neznalej. No, hudba, výtvarné umění. Tak jenom, ale jako koníček, no, pro zábavu jenom. Jakože si malujete? Ne, nemaluju, dělám rád, no právě zase nemám takovou techniku, takže já dělám chytře, že dělám třeba koláže. Nebo tady jo, do té knížky jsem dělal linority. Do té knížky, jo? No, tak my si děláme všechno sami, že jsme autorský divadlo, tak si to musíme i sami ilustrovat. A vy umíte i linority, ale, jo? No právě, že u linoritu je výhoda, tak tam zrovna žádný není, co? Se to nějak kupí, hele. U linoritu je výhoda, že to dělají už děti ve školce a vždycky to vypadá docela dobře. Já vím, mě to vždycky vzali ty nástroje na to, že to je zbytečný u mě. Děkuju moc krát za to. Ale tak začíná toho být hodně jako ta postava, to tělo, linorit. No dobře. Vetešnictví. No, vetešnictví, no. Mám pár věcí doma od popelnic i jako volnočasová výbavy. Volnočasová. A vy máte rád nějak starý věci, že jo? Já mám rád tak krámy obecně, jako, ale kvalitní, ale starý věci v tom smyslu, že ne starý, ale kvalitní, hezky ze dřeva, třeba věc, prostě co, když se to vyrábělo, tak nějak poctivě, hezky. Máte to kam dávat pořád? Ne. Nemáte? Nemám. A tak co budete dělat? No, tak to ještě. A ono je to taky nemoc, to víte, ono to se tomu nějak říká, tyhle schromažďovači. Jo, ten pekret nějaký, jo. A hlavně je pak strašný problém s pozůstalostí. Tak to ještě vydržím. To stojí strašný prachy, ty nákladňáky, aby to odvezli. Příroda a cestování, no, tak to jste zmínil. Takový, a to není nic. A jako příroda a cestování normálně, nebo jste takový s kompasem trošku a tak jako? Takový spíš trošku i s kompasem. No, já jsem si to typoval. Jo. Ne, no, my máme... Že taky s verbou jako a kůra jo, přesně. Ne, my máme takovou partu kamarádů, ještě dokonce z turistického oddílu, se kterou jezdíme prostě, když si... To jste byl v turistickém oddíle? No tak jasně, tak. Vy ne? Já ne. A do přírody nejezdíte taky? Já do přírody jezdím autem, no.
Nádherný, dám si muziku, nádherný. To věřím. Kát na to panoráma, podle toho dám muziku. To já miluju. Ale ne, já mám rád přírodu, ale zase nejsem tenhle ten turista po značkách, nebo tak to ne. Taky mám trošku vždycky obavy, že tam potkám další takovýhle. No ne, no to my taky máme tu obavu samozřejmě, no. Že tam potkáme někoho v autě. Do toho mezi tím chodí houbaři ještě, takže to... Ne, to my se snažíme právě jezdit na místa, kde tolik těch lidí v tom autě a těch houbařů nebude. Pak další kino, no tak vše chodíte. Kino, to jsem jde napsal, že to je můj koníček. Volnočasové aktivity, no. Příroda, cestování, kino no. A sex. No tak to určitě, no. To je taky to posilování vlastně. No, sex jako posilování, jo? Ne, tak nevím, tak to má taková asociace. Krutej teda, no. Ale no tak samozřejmě. Ono možná proto ta figura. Tak to pro vás asi není problém partnerský vztahy a tak, že? Zahrajete také do půl těla a... Jo, a funguje to. A funguje to. Tak to jste mě dodělal, no. Jsem doufal, že mi řeknete, že zase tak jednoduchý to není. Že ten intelekt je důležitější. Jste mi to krutě potvrdil, no. A sám sebe vidí staromilsky. Ne, to se to ne, jo? No tak to někde někdo napsal, já nevím, to nebo to někdo dokoumal, ale ani nevím, co to znamená staromilský. No právě, jo. Že to jsou takové nebezpečné věci, tady nebezpečný ty slova. Věci. No a prosím vás, z toho, co všechno hrajete, vy hrajete hodně rolí, že jo? Máte tenhle ten váš kabaret, no. To máte jako takovou protilátku na to národní. Je to takové, no, my tomu říkáme, že si odskakujeme z velký na malou. Z velký na malou. Že z velký činohry k divadlu malých forem. No a to je docela pěkný, nebo to si málo kdo jako dopřeje. Jo, my si to dopřeje. A hlavně tam taky si vyzkoušíte tu zodpovědnost za celou tu inscenaci, že jo? Protože jak si to píšeme, všechno si děláme, tak to je něco jiného, než když člověk dostane roli a může, když se to nepovede, tak to svede na režiséra. No tak to je asi. Nebo na něco. Dělal nebo jsem, na autora, co jsem ale mohl. No přesně, ale my musíme dělat, co jsme mohli ve všem, no. No ale a vy teda tady v tom kabaretu, tam vystupujete jako ve scénkách? Ale v oblečenej. Ale i tam zpíváte, nebo co ne? My tam zpíváme docela všichni. Jo? Jo, jo, my si to, no. Je to taky, to je bolavý pro mě, chápete zpívat. To? No. No ne, že zpívat vy zpíváte. Zpívat do půl těla, že byste... Tak máte takový tři ostny pro mě, tu postavu, to, co jste potvrdil, jaký to má dopad na ženy, a ještě zpěv, že jo, tam to jsou všechno tři blokace, na který bych vám mohl dát potvrzení. Tak, no, mě tom, nejde, no, ale tak já to přijímám. Život mi uděluje různý rány a je hezký sedět s někým, kdo žere s plnou hubou, no. A dopřává si. A něco vám nejde třeba? Nejdou mi vůbec žádný věci, co se týkají počítačů, prosím, ať vám. Matematiky a vůbec... No, to... my, no máte je, radost. No trochu. Máte radost. No. Zvedl jsem se z podlahy teďko. Jsem totální technický analfabet. Jo, no tak to je fajnofí. Jo. Čili mail, co s tím? Je to fakt, že u toho končím docela, no. Jo. Já to hrozně obdivuju a chtěl bych se s tím naučit, ale potřebuji. Já doufám, že se to nenaučíte, aspoň. Protože rád bych měl aspoň nějakou výhodu, taky já. Že byste měl jako tělo, holky a ještě uměl s počítačem, opravdu už by to bylo hodně. Ono to takhle stačí, Igore, já myslím, že můžete být spokojený. A dneska, jak jste nám slíbil tady potom na závěr ještě. Tam vám zase dáme něco takhle z kabaretu. Igor Orozovič.